Ahoj všichni, 13 nejvzácnějších Valorant itemů za 4 roky. Celý ty 4 roky to hraju, 3 roky z toho profesionálně, takže mám tady otevřený svůj vlastní inventář. Tady ho mám rovnou připravený, budu hned kontrolovat, jestli ty itemy máme nebo nemám a zjistíme, proč když tak nemám. A povím, mi si k ním něco víc. Pokud vám videu, byl líbě, se vám tuto videu líbí, se nechat like. Pokud to bude 500 likeů, budu vědět, že chcete podobný videjka na vzácný a tak dále itemy ve Valorantu. Volně se usaďte, pokud nemáte náhodou odběr, zanechte odběr se zvonečkem, každý 3 dny vychází nový video. Toto video je od Eloy. Shout out Eloy, thank you very much for your special very nice content. Otevřeme to, jdeme na to, je to v angličtině, ale já to budu překládat, známe to. Jdeme se na to podívat. Reakční speciální veriko. Ano, ano, ano. 0,001 má, má, má lidi red Gambady. Tak ale pozor. To zrovna bychom měli mít. Tak jo, Fist bamb, ra, Gun buddy. OK. Riot Gun buddy. Ano, ano. To má skoro každý, v každém ranku najdete to, to, tohoto Gun buddy, to je pravda. Ano, ale můžeme brát jenom Riot Employee, k tomuhle gambady ano, tohle to vlastníme. Tvořím Valorant videjka víceméně od první, od úplně prvního dne, co Valorant vyšla, k tvořím videjka a chtěl jsem tohleto gambady a strašně moc lidí mi ho sliboval, byl jsem na různých eventech a tak dále, kde to gambady by bylo přislíbený a td. A neměl jsem ho, neměl jsem ho třeba dva roky a až teprve před rokem, možná víc, když te do YouTube Kanzer Valorant blog Polsko, tam uvidíte, jak jsem ho dostal přislíbený od přímo v Polsku, musel se, musel se letět do Polska s Benjim a tak dále, tam mám, byl přislíbený a poté jsem ho dostal třeba za měsíc do hry. Jak můžete získat vy je to, když potkáte v nějakém Twitch chatu Riotíka a poprosíte ho, tak takhle vím, že nějaký moje kamarádi jako třeba Elis ho dostali, ale je to extrémně těžký, náročný a až random, protože ty Riot pracovníci ho nemají většinou u sebe. Každý může, každý může dát jenom 10, ano, ano. Každý může dát jenom 10 za celý život. A nebo když chytíte nějakýho Riotáka do hry, ještě k sobě, tam ho může dát, když se budete hezky kovat. většinou Riotáci se jmenují Riot i ve hře před jménem. A tady vidíte, jak někdo to dostal. Oh. Uh, moji týmy ti ho měli mít, myslím, že Alexík i Mini ho dostal nakonec, nevím, jestli Mafión je dostal, ale myslím si, že jo, Amazon neflexil, i Benji ho dostal, ale jinak znám Elise, neznám nikoho jiného, kdo by toho to gambady měl. Pokud mě někoho takového znáte, dejte mi vědět. Je to, je to hodně, já ho nosím pořád víceméně. Jsem, jsem šťastný, že ho jsem ho dostal po do těch letech. Oh. Počkej, co? Vzácnější item mi než od Gambady? Tak skválně. OK. Arcane Sheriff druhý. Vzácný item tady. A uh, ten bohužel nemám. Mohl jsem ho získat, když vyšel Arkane. Mně se prostě extrémně nelíbil. A nebyl úplně nejlevnější, myslím. Ok, 2300 ještě ujde. Ještě k tomu další věci. A bylo to, když vyšel Arkane před rokem, rokem a půl. Na týden to bylo v shopu. Jako, už tam nebude asi nejspíš znova, jo? Až Arkane 2 vydá, to bude asi něco jiného, si myslím. A má hodně lidí, no. Tady máme reklamku, čau reklamka pro Aloe, ale my na to koukat tady nebudeme v angličtině, ok, jaký... Enjoy uh, ty, <laughs> gambi A to originální video is in the comments, Aloe. Kdybyste chtěli vidět reklamku, můžete se ani podívat tam. A je to skvělý udělaný video, tu, takže proto na to koukáme. Mě zajímá, co tady hlavně uvedl, protože mě samotný nenapadá, co jsou nejzasnější itemy. Na záma, na, napadá mě jeden zasný item, hodně vzácný. Povíme si, když tady nahoru nebude v tom videu. Je Battle Pass, Ruin Daggerka Ale to je Mafinovo neoblíbenější nožíček a zrovna jako Battle Passky jsem dokončil, mám na dokonce dvou účtech i některé Battle Passy a to je ta Ruin Daggerka Tu vlastníme a můžu říct, že to je jeden z nejlepších Battle Pass nožíků a zabaví i klidně i po těch letech. Prostě dokončený Battle Pass před třema rokama třeba. A kvůli tak hezky se hejbe. Nikdy v nejde získat, no. Nikdy v nejde získat. Vlastně stejně jako Arkane Sheriff. Ukaž? Champion Skin Line. OK. Champion Skin Line bude letos další samozřejmě. OK, souhlasím, že Champion skiny jsou vzácný. Ano, a k tomu se váže tuhle ten, tuhle ten item. Z toho jsem smutný. Z tohohle itemu jsem smutný. Tohle je za mě možná nejvzácnější item v celém Valorantu, nebo nevím. Co je podle vás nejvzácnější item v celém Valorantu? Pro mě, hlavně taky kvůli tomu, že to ne, prostě nemám, tak pro mě je to jako Champions 2020. Jedna Vandal. Tady je krasaveček. Ještě s tím Rod Gambit vypadal tak dobře, že ten vypadal tak dobře. A k tomu ještě vlastně ten karambit. Když se podíváte, tak 2v23, Už jsem stejnou chybu neudělal. Nebylo by to, že jsem tu hru ještě nehrál, když byl 2021 vandal, ale tenkrát jsem ještě nebyl tak daleko na svojí profesionální cestě. A ten bundle Champion 2021 byl tak strašně drahý, prostě jako vždycky jsou drahý, že prostě na to dnes byly peňažky takzvaně. Tady je. Nebo spíš není. Nemám ani tady 23 kunaj na hlavním Um, určitě mám to na smurfu. Ale to mě tolik nemrzí, to se tady, tady nelíbí a to je ten fakt krásný. Ale 22 motýlka, který se taky hodně lidem líbí, bych měl mít zde. Ten tady mám, včetně s tím fantomem, o kterém tam mluví. Takže jakoby jo, je to dva roky starý, bude to vzácný, tuhle ty kousky, i tři, protože už to ne, ne, nepořídíte si. Ale za mě ten nejzásnější bundle Champion 2021, který byl přetržený jako blázen, takže ho bohužel nemám, tak to je za mě asi nejzásnější. Možná ještě něco dalšího, to bude v tom videu. Ale uvidíme, uvidíme. A víš, tak co podle vás je, co pro vás, co pro vás osobně je nejzásnější, co byste nejradši měli, co těch skinů, co tady budou nebo už byly tak pokračujeme. Tak napadá mě ještě jeden zásnější item, vlastně co mají ve Valorantu, ale... Ten se ještě dá získat, ale ne, každý ho získá, že? Jo. Items, Co tu máme? A? Co? Tuhle ten skin je vzácný. Jo, tuhle ten skin nemám, tuhle ten butterfly skin nemám. A je tady 0,0 něco procento, že se ti z toho udělá... Fade motýlek, což je cool. Sapphire, to ani nevím. To ani nevím, to jsem nikdy neviděl snad. Oh. Jako jsou to hodně hezký skiny, no. Škoda, že... Škoda, že... Aha, to pak zmizí. That... Škoda, že to nejde jako overall over, nebo vylepšit, ne na tohle. Co pak pěkný skiny. Takže hodně pěkný skiny. Ano, Candy Cane taky nemám, ale vím o tom. Tady je docela vzácný. A pro mě to možná snad už je fix. Tady ten skin, tady ho máte. Myslím, že ho nevlastním, bohužel. Nemám dost tady skinů, chlapáci, no. Jsou drahý prostě, znáte to. A tady ten Candy Cane s variantama, tak tenkrát šel, možná to ještě furt půjde omlátit, ano, vím o tom. Stál třeba 20 000 pointíků, nebo bude ještě... Měl by být znovu, znovu by měl být podle mě o Vánocích, zase koupitelný, si myslím. Nebo kdykoliv v shopu ne, se možná rotuje. Ale vím co tady ten týpek myslí, tady ten týpeček myslí to, že můžeš omlátit a je to RNG. Někdy se to stane, je tam prostě nějaký procento. Můžete si ho omlátit normálně na na bodák, nevím jak ti to vydrží, ale... A to je cool, to je cool, že ho máte dvakrát. Jedno kolo máte takhle, ho omlátíte, další kolo, už nemáte. Nejsem hm? jak dlouho mlátil, kolikrát mlátil, mě zajímá participating in the closed beta of Valorant netted you a rewards. beta skin, vidím. Tuhle ty skiny některé prostě byly v betě a už nejsou. Just a sneak Beta testers were given some titles. A gun buddy. Gun buddy. Closed beta gun buddy. Mám tady epizoda jedna a 1 gun buddy. To mělo být zácný a už to nezíská to dávno. Jako mám mám vidíko. Oh, mám videjko o inventáři taky, když tak tady někdy možná vyskočí, bude to tady mít, kde jsme to probírali, celá měli rádi to vidiku. A to ani nevím, že tohle to je vzácný, tohle je vzácný. Close beta Gambady. Close beta coin buddy. Mám ho, no, dvakrát dokonce. OK. Nějaký title, já nosím celoživotně tady ten Day One, což si myslím, že teda se dostávalo na prvním dní. A ještě tady někde tam ukazoval t First. Oh. To nemám. Jak to, že mám close beta, ale nemám first, jakože první den. Jo, já jsem totiž mě, mě, nedropl, a tady ho nevidím, mě nedropl na můj main účet Valorant tenkrát, oni byly dropy, tady V1.0 mám. Já mám first. Mám first, ok, jsem se lekl, jsem to tam přehlídl asi. Ok, mám first, dobře. To znamená, že jsem tady hrál v close betě. Potvrzení. A player karty ještě ukáž, to by taky měl mít, ne? Tady tu. Ano, tady, tady ta beta, tady ta beta. A jedna beta mi chybí. Tady mám s Twitchem propojený, ale ještě se dal propojit s něčím dalším. Jo, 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 mám tady beta kartičky, no. Ty jsou hodně starý. Ty byla, to mi úplně dává nostalgický, mám rozpozádný mi projel. No tohle třeba se ukazuje, tak to asi nemám teda. To, a to tu červenou, to Nepamatuju ani. No. A tady je něco, <coughs> tady je to něco, co jakoby ještě v zancenčních ještě Champions Vandal, no. Ty je blázne. Tu ty titly, tu ty titly a... Tady jsou prostě, taj... dostáváte titly, pokud náhodou byste neviděli, dostáváte titly a přívěšky na zbraně, když vyhrajete mezinárodní event, což prostě, abychom se na to pořádně podívali, jsou tři různý druhy gambaríčka, ano, tři, máte Masters, ty jste určitě už viděli i u mě na streamu nebo takhle docela často a tak dále. Oni se snad ani nedají prohlídnout, už tak to koukám tady, oni se nedají ani prohlídnout. Chlapi, to jsou tak zátný, že já tedy ani nemůžu jakoby, si je vám ukázat, jsou Masters, Champions a Lock-In, což vyhráli Fnatic, jenom to byl speciální turnaj, který uváděl franchise, můžu tady ukáže. Tady vidíte Masters, co jste mohli vidět hodněkrát v mých hrách. Je to insane flex, no. No, Masters winner, tohle jsou první Masters, co má Tens. Tivek tam má popisek, že má dát odběr, jestli si sám líbí video. Dej to odber Alojovi a dej to odber i tady, pokud se vám líbí Valorant content i tohoto stylu. Je to reakce na nějaký jiný video, jako sorry, sorry, ale je spoustu dalších videí, které jsem Před vytvořil a... i já sám, takže... Máte to, to mixované na tom kanále. Ano, to tady to vidíte, to je lock-in gambary, to je nejvzácnější. Ah, to, to je tohle? Co ah, to, to je? Jak se ho přes Prime Gaming. Amazon Prime. 2022 v lednu. Než je byla nějaká extra SK. Nemám jí, nemám Wayfinder shorty, nemám Twitch Prime. Unlucky brousci. Mám tady jinou vzácnou shortinu. Za tu letu, nebo tu letu. jsou vzácný shortiny? Nevím, nic pokračujeme ve videjku. Ok, je vzácná, nemám ji a už ji nemůžu získat, no, unlucky. A to není tak jaská. Co máme dál? Kdy... Ještě tři další týmy. Napadá mě ten čínský nožík. Co? Jo, ty beta skiny, které už nejsou ve hře, no, to je škoda. To jsem měl tuto tu kolekci jsem míval? Na starých videích, na starých videích byste je mohli vidět. Úplně mý nejstarší videí s těma rokama. Šerev nebyl špatný ani Bulldog, ale byl ještě takový klasik, speciální klasik, který tady, doufám tady bude ukázaný, jinak vám ho najdu. Je pravda, že vypadá trošku jako oni, no. A je tady Imperium klasik, kámo, to byl nejhezčí klasik, co si mohl mít betě. Ej, teď by to byl jeden z nejhezčích klasiků a furt není ve hře zpátky. Tuhle ten item, kámo. A tuhle ten nožík. Kámo. kde jsou? To jsem neměl, ale prostě pamatuju si to. to skvělé skiny, neměli VFX, protože tenkrát to ještě nebylo, ale prostě byly insane. Bylo takhle, že to udělali Elder Flames z toho, okay. Iron Gun Buddy je rare? Jak moc? Fak? Jak moc? Vy nějaký procenta? Určitě, tak vidíte, že někdo určitě tady máte, chat jste prostě vy na YouTube, někdo máte tady to?

Jenom Radiant Buddyčka, nemani Immortal Buddyčka vlastně. Something that doesn't happen very often. Suffering from success. For obvious reasons. The Radiant Gun Buddy. A Radiant is Gun Buddy. The grind to Radiant is unreal in and of itself because of how competitive it is. Un Dra grind the grind to Radiant to unreal, jako je to docela náročný, že? A grind to intak. tak. Jo tak řízky se hodně času, kamory, že tam dostanou zpátky, ale prostě tady tady ten Gun Buddy, EP na Radiant Gun Buddy, je unikátní, to mi se netočí. Každý další. Dvojka je pak stejná jako sedmička. Prostě se to všechno stejně točí, jo, je to identický, ale jednička se natočí. Mám ho nejradši za to, takže to vlastním ještě, to ještě vlastním. Hm. Je to 500 lidí, no. To tak, okay. ještě ten, je nebo to bylo vše? Toto říká trochu mimo, uh, nemusíš být dokonce aktu Radiant, abys to dostal, stačí jednou, teda aktu epizody, stačí jednou v té epizodě hitnout Radiant, myslím, a budeš to mít. Actually, to je trochu jednodušší. O, oh, Kingdom kolekce. Ano, ano, ano. Kingdom kolekce je pravda, že je vzácná. Plus, ten první Battle Pass, jsem četl nějaký články, že měl být nějaký nejtěžší na to dostat level 50, protože tam by se dostával méně expu a nebyly mise nějak silný jak teďko. Kingdom bych měl mít, doufám. Na druhém už je nejspíš ne, ale tady na tohle době jsem jako hrál nejvíc ever, co to šlo. Já jsem tohoto jsem měl snad jeden z prvních i v Česku, bych se jako klidně typl. A je to fakt hnusná kolekce. To je jako hnusná, byla to úplně první Battle Pass kolekce, takže jste to všichni koupili. To mám, to mám hotový, no, to mám hotový. To je jasný. Když to promáte s novým jako Battle Passem, který ještě samozřejmě nemám, tak jako insane, jak kam se to posunulo, že? I bakinka tam byla, no. Moc pěkný videjko, ale něco tam vynechal, chlap. Určitě mi necháme něco já, ale co bych zmínil, co je v co mi trochu mrzí, že jsem nechopil, a taky to bylo prostě drahý, takže jsem to pásnul. Je tuhle ten výhřech, který měl být jenom pro Čínu, ale lidi si ho skoro až vybrečili i v Evropě, že ona chviličku dali koupit do Evropy, prostě na dva týdny. Třeba před půl rokem, před rokem, nevím, kdy to bylo už. Ale to už zpátky nikdy nebude, myslím. Takže to je taky hodně vzácně, jestli to máte. To je něco nového, co to je, tady nějaká lopata vyšla teďko. Ne, jinak tam toho chlap měl strašně moc, jakože vaš, vlastně těch vzácnost v itemů. Pokud by vás něco napadlo, co vzácného tam vynechal, napište do komentářů, napište do komentářů, když tak, co je pro vás nejzácnější item ve Valorantu. Za mě to je. Champions ve jedna vandal. Asi je tam trochu přidaný to, že ho nemám jako a hrozně bych ho chtěl a nikdy ho už nezískám tí poset takže tak, každopádně, jo. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte takto nahodit like. Pokud to bude 500 likeů, budu že chcete víc skin videí, nebo fakta videí, nebo zajímavostních videí o Valorantu, nejenom gameplaye. Pokud teda na hru strví, se bude chát odběr. Každý tři videí, které na hlavním kanále vychází Valorant Team video, takže zapojte nahodit zvoneček. Na druhém kanále taky kanzer vychází toho víc, i z trochu z jiné tematiky a tak dále, ale i z Valorantu, jako třeba Watch Parties, záznamy, sestřehy. Pomozla, že taky dáte tam odběr. Sdílejte kámošům, co třeba oni vlastní v, v inventáři, nebo nevlastní, těch zásných itemů. Třeba ani neví. To bude vše. Jen nějaký další videjka. Díky zasledování a zatím papa. pa.